Alchymistka, 40. kapitola. Hrabě z Moreny. Nebyla na něm jediná stopa lidskosti. Jeho černé oči zářily zlatavým světlem a okouzlující úsměv oklamal každého, kdo mu byl vystaven. Od jeho nádherné tváře s ušlechtilými rysy a půvabnou bělostnou pletí nemohl nikdo odtrhnout zrak. Bezvousá tvář neskrývala nic z jeho pevných čelistí. I dlouhé, černé, husté vlasy vyzařovaly neskrocenou sílu. Štíhlá, svalnatá postava byla plná magické síly, která však pocházela z černé magie, tedy z neužité síly, a zářila drobným matoucím světlem. Jak snadné jej bylo možné považovat za zářivou bytost dobra. Zvlášť, když si dal tu práci a zaměřil se přímo na vás. Ten, koho si vyhlédnul, neměl šanci uniknout. Lapen jeho laskavostí, jeho úchvatným úsměvem a něhou v temných očích. Nikdy neexistoval na světě větší klam. Jak se mohla zobrazovat v jeho zářivých očích jeho duše? Ten, kdo už měl tu nežádanou čest jej poznat, pochyboval o tom, že nějakou má. Přesto, kdykoliv se na něj podíval, i ten, kdo již pochopil, byl opět lapen. Nebylo úniku, nebylo záchrany. A přesto, jak bylo možné, že o něm nikdo v království nevěděl? Ani Bram, ani král. Jakoby tento nebezpečný člověk někdy neexistoval. by byl stín, ozářili ho světlo slunce, nikdy jej neuvidíš. A všichni ti zlovolní mágové, kteří krále tak trápili, byli ve skutečnosti jen pouhým slabým odvarem, Někoho nesrovnatelně nebezpečnějšího. Kdo to byl? Kým byl? Ten, kdo se upsal černé magii, tomu krátkozrakému řešení čerpání moci a síly, co pak někdy rychlá cesta fungovala, ale jemu to bylo jedno. Nezáleželo mu na tom, zda bude žít nebo zemře, jen když před svou smrtí bude žít. Chtěl zjistit, jaké to je mít v rukou největší moc světa. Nechtěl ani tvořit nic konkrétního a případné rozdmíchávání válek jej už z principu nebavilo. Násilí a zkáza, jaká to nuda. A on chtěl jediné, nenudit se. Když si byl ochoten do určité míry sloužit tomu, kdo mu zajistil pestrost života. Ale i tenhle směr opustil, protože být něčí loutkou bylo tak předvídatelné. Lidé nebyli schopni vymyslet něco nového a záživného. Všechna ta jejich přání byla ubohá svojí malostí. Našel nový cíl, nový směr. Rozhodl se, že si vytvoří rodinu. Jejíž získání však bude natolik obtížné, že mu zajistí zábavu na hodně dlouhou dobu. Na tu zákeřnou, ale nesmírně zajímavou myšlenku ho přivedla nedávná oslava v hlavním městě, protože právě tam je spatřil. Sofie poprosila krále Zejna, zda by nepožádal vévodu z Reeves o poslání svého bratra Vejseta, alespoň na chvíli ke dvoru. Sofie vejseta zatím osobně neznala, ale od magnu se už o něm hodně slyšela. Napadlo jí, že právě on by mohl trochu povzbudit tu jejich mladou partu bojovníků a možná i trochu nemotivovat učenice léčitelky k lepším výkonům při studiu, když by měli před očima okouzlujícího vejseta, spíš než vidiny hrů z války, ke které však vůbec nemusí dojít. A opravdu nedojde zvládnou-li všechno dobře. Vejsetův příjezd ke dvoru se stal nečekanou událostí, protože nikdo ve městě ani v paláci ještě neměl tu čest potkat živelného rošťáka s neodolatelným úsměvem, který zaměřený na konkrétního člověka vykazoval smrtící účinky. Těžko pochopit, čím to mohlo být. Možná neutuchajícím vejsetovým zájmem o druhé, jeho nadšenou radostí ze života, jako kdyby přijela opravdová celebrita, usmála se pro sebe Sofie. Jenomže oný opravdu je. Každý touží být v jeho blízkosti, každý touží potom, aby si ho všimnul. A Vejset plnil svoji roli dokonale. Rozdával úsměvy na všechny strany, chodil na obědy i večeře s významnými lidmi a rodinami. A přitom nenápadně sledoval situaci v hlavním městě. Všude se něco ukrývalo, a i zdánlivá dokonalost mohla schovávat nepěknou špínu. Ale zatím neodhalil nic tak zásadního, kromě toho, co už věděl. Mágové ještě nic nepodnikali, a co tak Vejset mohl zjistit, běžní lidé se jejich existencí vůbec nezaobírali prostě je vůbec nezajímaly. A v tomto okamžiku, i kdyby mágové spustili válku přímo v ulicích, je tady vejset. Takže kazit lidem radost by se v tuto chvíli opravdu nehodilo. To by si mágové mohli zkusit, Matinky by určitě popadly všechna svá domácí košťata a hnali by je svinským krokem, jen aby jim vymlátili z hlavy tu hroznou pošetilost ohrožovat jim Vejseta. Proč zrovna Vejseta? No, on byl jaksi taksi ještě svobodný. U krále už to vzdali. Pochopili, že po jeho boku již stojí Sofie a svatba byla dozajista na spadnutí. Takže ano, zůstával jim pohledný vejset, kterého v žádném případě nechtěli pustit ze svých spárů. Kdyby to generály a krále napadlo, nemuseli by pracně cvičit armádu, ale mohli by na mágy vyslat tyto energické dámy. Před takovými semetrikami by se schoval každý a každého by hned přešly roupy. Jenomže je to nenapadlo. A i kdyby ano, kdo by tomu uvěřil? Tedy, uvěřili by tomu snadno, ale co pak mohou tito vážení mužové veřejně prohlásit, že se ve skutečnosti bojí svých manželek? Uznejte, že to by prostě nešlo. A mezi tím, co Vejset okouzloval město, přišla Sofie na nápad, jak ještě lépe okořenit všednost života a zmírnit obavy lidí z případného nastávajícího konfliktu. Už té tíhy bylo všude až moc. Bylo třeba jí zlehčit. Uspořádá slavnost. Přípravy trvaly celý měsíc a po celou dobu bylo celé město i dvůr v zajetí Vejseta. Už zde nebyl nikdo, kdo by ho neznal a král Zejn se vážně zabýval myšlenkou, že by si jej tu už nechal na pořád. Nejlépe jako svého osobního rádce. Nejenom, že město s jeho přítomností rozkvetlo, a to i do slova, protože najednou se všichni snažili vyzdobit své domy, uklízeli a gruntovali. Král Zejn z toho byl poněkud v šoku. Nemohl vědět, že stejnou zkušenost udělal už i majordomu z vévody z Reeves vždycky, když měl Vejset navštívit hrad. Všechny ženy a dívky tak vypíglovaly hrad do běloskvoucí čistoty, a to je do toho ani majordomus nemusel nějak pobízet, že si pořád říkal, aby Vejset jezdil častěji. Nejenom město, ale i vojáci, kadeti, léčitelské učenky, všichni vždycky obklopili Vejseta, jen co za nimi přišel, a každý mu chtěl ukázat nově získané schopnosti. Jak jen to ten kluk dělá? Na tuhle otázku zatím nikdo nedokázal najít odpověď. Možná má zůstat jednou z nevysvětlitelných záhad života. Sofie se nejprve obávala, aby se jí tu vejset nezamiloval. Oženit vejseta by totiž byla ta největší chyba pod sluncem. Bylo by to jako chtít polapit vítr, uvěznit svobodného ducha. A jak bychom pak všichni žili? ale něco jí říkalo, že tohle by sám Vejset nedopustil. Tak, jako kolovali po království legendy o Bramovi, tak kolovali i o Vejsetovi. Bylo jenom zcela nepochopitelnou záhadou, že se již dříve neobjevil v hlavním městě a u dvora. I když, možná to až tak divné nebylo, prostě zatím nemusel. Všechny oficiality podstupoval jeho starší bratr Armount Hor a tak na sebe vejset zbytečně neupozorňoval. Ehm, jako by to vůbec bylo možné, že? Možná to však také dělalo to jeho mládí, že se mu podařilo se ze všeho vyvléknout? Ale tomu měl být nyní konec. A to čistě jenom proto, že u dvora nyní pracoval jeho milovaný skoro bratr Magnus a Magnus, když chtěl rozveselit Sofii, vyprávěl jí o vejsetových neplechách. Sofie přemýšlela, do jaké míry má osazenstvo informovat o svých plánech na uklidnění psychiky obyvatel království, ale pak usoudila, že by to mohlo jenom vyvolat zmatek. Oficiálně tedy pořádala slavnost růží a lampionů, která měla trvat tři dny a tři noci. Do města zavítali trhovci s nejrůznějším zbožím, kejklíři a hudebníci. Lidé si udělali volno a volně korzovali po městě. Večer se sedělo u ohňů, zpívalo se a tančilo. Hotely a penziony, hospody i krčmy, všechno bylo zcela přeplněné příchozími návštěvníky. Každý se chtěl zúčastnit. A do toho procházeli městem tři muži jen v malém doprovodu dvou vybraných rytířů. Král Zayn v převlečení za rytíře, Magnus a již zmíněný Vejset. Jestli zbuzovali poprask, to si pište. Jakmile se někde objevili, okamžitě se kolem nich schromáždil dav mužů i žen. Těžko říct, kdo vzdychal víc, zda to byli muži nebo ženy i když nejvíc to asi byly matinky svých neprovdaných dcer. Všechnu pozornost na sebe nakonec strhnul Vejset. Ne tím, že by byl z té trojice nejpůvabnější, ale svou živostí a komedianstvím s nikde nekončícím sebevědomím a s ochotou a nadšením bavit davy. Byl rozeným komediantem, hercem, šaškem a králem veškeré myslitelné i nemyslitelné zábavy. Okouzloval oboje pohlaví stejným neutuchajícím způsobem a nikomu se nevěnoval víc než tomu druhému. Zdálo se, že jeho energie byly nevyčerpatelné. Součástí slavností byly i soutěže pro mladíky v jejich nové armádě. První soutěží byla střelecká. Vítěz si měl odnést cenou trofej v podobě královského luku. Dalšími soutěžemi byly zápasy v bojovém umění a jezdecká soutěž, obojí korunované hodnotnými výhrami. Mladíci tak mohli nejenom předvést své umění a schopnosti, ale také se i patřičně naparovat před přítomnými dívkami. Při soutěži se pochopitelně nemohl král Zain maskovat a skrývat. A ani by nechtěl. Sofie mu seděla po boku a tvářila se naprosto vyrovnaně, i když jí organizace toho všeho musela dávat hodně zabrat. Stejně jako na tyto organizační záležitosti, myslela i na bezpečnost. A proto v ulicích nebylo pouze ohromné množství patřičně krásně oblečených vojáků ve slavnostních uniformách a stráží, ale i maskovaných tajných rytířů. Sofie si mnoho z nich vypůjčila od Vévodů království. Jejím cílem bylo nenápadně ukázat mágům, jak velkou silou král Zen disponuje. Vzkaz byl jednoduchý. Opravdu si chcete zahrávat? Druhý den ráno třídenních oslav město slavnostně uvítalo návštěvu v podobě krále Jana s respekt budící reprezentační družinou stavojáků. Král Jan přijel v doprovodu mága Brama. Společně se pak zúčastnili večerního plesu, na který byli pozváni i piklekující mágové. Na plese byl král Jan oficiálně přivítán králem Zejnem a králi byla představena i Sofie. A král Jan najednou pochopil Bramův smutek a žal. Sofie byla oblečená ve smaragdově zelené, jednoduché dlouhé šaty bez rukávů s drobným zlatým vyšíváním na dolním lemu. Zlaté řetízkové náušnice jí spadaly až k ňadrum. Bílé vlasy v měkkých vlnách rámovaly nádhernou mladou tvář, ze které hleděly staré, moudré oči. Vlasy jí držela květinová koruna ze zlatých růží. Významná událost si žádala velkou robu a nebylo by ani možné a ani správné se patřičně honosně neobléknout. Král Jan se sklonil k Sofíně ruce a slíbil si, že jakmile se naskytne příležitost, požádá ji o tanec. Byl nesmírně zvědavý na tuto ženu, která zajela srdce dvou tak významných a silných mužů, jakým bez pochyby byli Bram i král Zeyn. Král Jan byl posazen na čestné místo po boku krále Zejna a slavnostní ples mohl začít. Nikdo si nevšiml muže, který nejenom, že už druhý den procházel městem, ale dokázal se nepozorovaně dostat i na ples. Ovšem, jak bylo možné si ho nevšimnout? Co pak nikdo neviděl tu krásnou tvář s ostrými rysy a s očima zářivé hvězdy? Opravdu nikoho nezaujal úsměv číhající kobry, lákající jemným nádechem peluta jemného cizince kterého tu nikdo neznal? Jak to jenom bylo možné? Muž v dlouhé černé roubě se stříbrným vyšíváním a rudou stuhou ve vlasech byl tím nejnebezpečnějším tvorem pod sluncem, ale žádný z přítomných hostů o tom neměl ani ponětí. Ani Bram. Ano, ani Bram nezachytil ani ten nejmenší závan mocné energie, tak potlačované na nejnižší možnou míru únosnosti. Jako by tam ten tajemný cizinec vůbec nebyl. Všichni jej obcházeli, aniž by vůbec tušili, proč obchází zdánlivě prázdný prostor. Proč se mu vyhýbají? To zvláštní chování obecenstva nakonec Bramovi neuniklo. I když nepocítil, proč se tomu tak děje, uviděl návštěvníky, jak obchází nepatrný prostor v sále. Najednou si to bram uvědomil a zapátral svými smysly. Něco je tu jinak. Někdo tady je. Někdo, kdo nechce být viděn. Ale tyhle energie neznám. Bram usilovně přemýšlel a snažil se si rozpomenout, jestli někdy v životě se setkal s něčím podobným. Proč jenom jsem nedával pozor? Proč? Na tuhle otázku Bram odpověď hledat nemusel. Dobře ji znal. Bram zavřel oči a soustředil se na propátrání onoho prázdného místa a poznání o něch letmých energií, které se tam vznášely. Ale ty energie byly tak lehké jako drobné částečky univerza, které se občas dají zahlédnout, pokud to sami chtějí. Pak vstal král Zeyn, požádal Sofii o tanec a oficiálně tím zahájil taneční část plesu. Král svíral Sofii v náručí a užíval si každičký okamžik, který se mu po dlouhé době naskytnul. Poslední měsíce spolu trávili tak málo času. Lehký ruměnec na Sofíně tváři prozrazoval její citové rozpoložení a tluk od jejího srdce byl snad slyšet široko daleko. Alespoň tak to Sofie vnímala. Její rozpaky z královy blízkosti při tanci na veřejnosti a před očima Brama v ní vzbuzovaly protichůdné pocity. Radost, že je s králem a smutek, že tím zároveň ubližuje Bramovi jak jen tohle dopadne. Otázka, na kterou se již začínala rysovat odpověď, kterou si však nikdo z přítomných nepřál. Tajemný cizinec si nemohl nevšimnout. Doplnil ke známým jménům tváře. Jeho rodina se začala pomalu skládat a on se nemohl dočkat, až je všechny polapí do svých sítí opředených kouzlem z přízněnosti budou ho milovat a nebudou moci žít bez něj. Budou těmi nejkrásnějšími lidmi v království a stanou se bohy, které lid bude na věky uctívat. Cizinec se neuvědomoval, pokud by si vůbec chtěl připustit, že jeho chování pramení z tak hluboké touhy. Nejhlubší touhy života a z té nekonečné bolesti, která po tak dlouhou dobu zraňovala jeho duši. Ani ta bolest a ani ta touha nepronikla k cizincově srdci, protože pak by si musel uvědomit. Obojí zůstalo schované v jeho nitru. Zůstaly jenom zářivé oči a okouzlující úsměv, který si však schovával, jen pro vyvolené. V jeho srdci začala skvétat láska, aniž by si to kdy chtěl přiznat. Když král Zejn se Sofii dotančil, s lítostí musel přenechat další tanec králi Janovi, který na to již netrpělivě čekal. Sofie se v jeho nároči vznášela a lehkost, se kterou tančila, svědčila o vysoké úrovni duchovní energie. Kdo to jen je? Přemítal v duchu král Jan. Sofie na něj upřela své stříbřité oči a král Jan se najednou ani nechtěl na nic ptát jako by náhle pochopil srdcem, kterému to odmítalo přeložit do rozumštiny. Tajemný cizinec v černém pomalu procházel davem, který se před ním nevědomky rozestupoval. Velice toužil se nechat poznat, uchvátit Sofii do náruče a protančit s ní celý večer. Ale jako by se uvnitř styděl, co by na to řekla. Cítil trochu odstup ale netušil, z čeho prameň. Co pak to není ta pravá? zašeptal směrem sám k sobě. Rozechvěle ji pozoroval jenom proto, aby zjistil, že Sofie nerozpaluje jeho vnitřní žár. Její emoce jsou příliš tiché a klidné, jako kdyby spíš mohla být mou sestrou. zamumlal si pro sebe. Hm, to nevadí sestra do rodiny patří také. Ale pak náhle cizinec ucítil za svým krkem cizí dech. Za zády mu stál bram, který jej sice nemohlo vidět, ale nějakým způsobem o něm věděl. Cizinec poznal, že je čas odejít, pokud tedy nechce být prozrazen. Nádherný zámek hraběte z Moreny nevzbuzoval v lidech žádné pochybnosti o tom, že tu žije laskavý a umění milovný muž. Škoda jen, že to byl vdovec, který tak miloval svou mrtvou manželku, že už žádnou jinou nehledal. A přitom byl ještě tak mladý. Lidé jej často vídali, jak projíždí krajinou na svém ryzákovi. Jeho panství zkvétalo i díky nízkým daním, které od poddaných vybíral. Nikdo z nich by si nemohl přát lepšího pána. Přesto jim něco chybělo. Litovali totiž, že nepořádal slavnosti a plesy. Lidé a služebnictvo by se rádi blízkli před cizí šlechtou. Hrabě se po výšce vrátil na zámek a na nádvoří již na něj čekal čeledín, aby si koně odvedl. Věděl dobře, co má dělat. Černé oči hraběte spočinuli na postavě stojící ve dveřích. Dobře oblečený muž, který vypadal na nižšího šlechtice, Hraběti pokývnul. Máte nějaké zprávy? Otázal se hrabě. A způsob jeho mluvy nenechal nikoho na pochybách o společenské hierarchii těch dvou. Přátelství mezi nimi nebylo. Spíše jenom obchodní dohoda, která byla dodržovaná tehdy, když byla pro oba dva výhodná. Poddaní hraběte by asi byli hodně překvapení jeho odměřeností. Ale tohle nebyl jeho poddaný. Pojďme dovnitř, řekl hrabě a vedl muže do pánského salonku a cestou nařídil služebné, aby donesla menší občerstvení pro oba. Když se usadili, hrabě neotálel a vyptal se na novinky. Mám připravené zprávy o každém ze žádaných osob, řekl a předal hraběti jednotlivé složky ten tajemný muž. Složky byly výborně vypracované, tvrdé desky obsahovaly volně vložené, hustě popsané listy a dokonce i černobílý portrét dotyčné osoby. Hrabě vypadal velice spokojeně a pečlivě si záznamy prohlížel. Je něco konkrétně, na co byste mě upozornil? Než stihnul muž odpovědět, do dveří vstoupila služebná stácem. Oba muži udělali na stole místo, aby na něj mohla ten tác s občerstvením položit. Když odešla, muž odpověděl na otázku hraběte. Co se mohlo zjistit, tak se mi jeví, že ona Sofie je zamilovaná do krále Zejna, ale i do mága Brama. Tohle bylo nejtěžší ověřit, ale i tak to nemohu zcela potvrdit. Král Zejn se rozhodl si ponechat Vejseta z Reeves u dvora. Dále to vypadá, že způsob oslavy a příchod krále Jana měl být přehlídkou moci, která měla ukázat vnitřním nepřátelům království, ale i případně těmnějším, že král je dobře ozbrojen a že se bude bránit. Bram má stále zůstávat u krále Jana, ale tím, že přijel v jeho doprovodu, bylo dáno najevo, že je králi Zejnovi kdykoliv k dispozici. Mužovi věcné poznámky byly přesné a k věci. Hrabě byl překvapen, jak dokázal rozklíčovat celou situaci a přesně ji popsat. Sám to takhle také vnímal. Byl velice spokojený. A zjistil jste, co je ta Sofie zač? zeptal se hrabě. To nikdo pořádně neví. Mluví se o tom, že to neví ani Brama. Ale král Zeyn se Sofí projednává i královské záležitosti což nejprve vedlo k jisté nespokojenosti rádců, odpověděl muž. A co to změnilo? Říká se, že jednou přišla Sofie do rady, jeden z rádců to popisoval docela vzletnými slovy, jako, jako kdyby vstoupilo do místnosti slunce, ale bylo to raní, jarní slunce, mírné a plné příslibů. Netušil jsem, že máme v radě takové poety, už se hrabě. Prostě všechny okouzlila. Popisují ji jako mírnou, vlídnou a moudrou. I když se nejprve báli jejího vzhledu a mládí, pak už to nějak přestali vnímat. To jsou přesně slova jednoho z rádců. Upřímně, hodně mě překvapilo, že ti staří mužové byli ochotně naslouchat názorům ženy, přesněji řečeno, mladé dívky. Ale jak jsem pochopil, ona je nezahanbovala, jen klidně popisovala skutečnost i s návrhy řešení. Neměli jí co vytknout a ani potom netoužili. Co jsem tak zjistil od služebných jednotlivých rádců, tak ti rádci to vykládali i doma a jejich manželky to nějak nebyly schopné přijmout a pochopit. Měli doma docela peklo, dodal muž takže nenechali na Sofii něco suchou, zhodnotil hrabě. A neintrikovali proti ní? Usilovně se snažili, ale Sofie to vyřešila tak, že pozvala rádce i jejich manželky na ten ples v rámci oslav. A tam je veřejně ocenila a přidala manželkám dary. Tedy zasmál se muž. Chytře k tomu použila Vejseta z Reeves. Klepům zabránit nemohla, ale snad se jí podařilo obrousit hrany. Hrabě ti připadalo, jestli se tenhle jeho chladný muž, kterého tak často využíval na zjišťování různých informací, nezamiloval. Docela ho to překvapilo, protože tento cynik neměl zrovna valné mínění o lidském plemeni. Hrabě seděl zamyšleně a tiše kouřil doutník. Muž ho nechtěl rušit, tak jen přemýšlel, jestli na něco nezapomněl. Bylo mu divné, že se hrabě osobně slavnosti neúčastnil, viděl by všechno na vlastní oči. Na tuhle nevyřčenou otázku však dostal odpověď. Jsem svobodný šlechtic, celkem mladý a řekl bych, že i pohledný. Myslím, že bych se z obležení v devek chtivých žen nedostal. To je pravda. Potom, co jsem viděl, co se dělo okolo Vejseta z Reeves, ale tento dostal úkolem a navíc si v tom náramně liboval. Souhlasil muž, který se už nějak ani nepodivil tomu, že mu hrabě odpovídá na otázku, kterou nahlas nevyslovil. Už si na to za celou tu dobu zvyknul. Prozatím je to asi všechno, co budu potřebovat. Řekl hrabě a přidal muži patřičný obnos. Děkuji za vaše služby, mám pocit, že vás budu brzy kontaktovat dodal a s tím muže propustil. Hrabě se začetl do složek a pak si dlouhou dobu prohlížel jednotlivé portréty. Zatím nevěděl, co udělá a tak se rozhodl jen celou situaci sledovat. Uvidíme, řekl si. Vejset se po celé slavnosti, kterou si mimochodem ohromně užíval, rozhodl, že si zaslouží dovolenou. Jenomže Jakou dovolenou prožívá ten, kterému je celý jeho život dovolenou? Přecházel po pokoji sem a tam a přemýšlel, co by měl udělat, když do dveří vstoupila Sofie. Neměli jsme časy spolu ani pořádně promluvit a seznámit se, řekla s jemným úsměvem. Vejsec se na ní radostně podíval. To je pravda. Všechny ty manévry, které si vyžádali tolik příprav, také se usmál. Musel si přiznat, že se sám na tuto zvláštní bytost nesmírně těšil. A najednou znovu pocítil ten slabý pocit nelibosti, který ho provázel po celou dobu jeho nepřítomnosti na oslavách. Nemohl ho pochopit a nyní se ozval znovu. Ale pak zmizel a nahradil ho pocit úlevy. Zvláštní. Asi mi něco chybělo a to je teď pryč. Sedli si spolu na lavičku v zahradách. Sofie nastavila tvář slunci a osvěžujícímu vánku. Moc jste mi pomohlo. Nedovedu si vůbec představit, jak by to všechno bez vás tak dobře dopadlo. Zašeptala, jako by se bála, že ji někdo uslyší. Pak se na něj podívala svýma stříbřitýma očima a pečlivě si prohlížela jeho tvář. Vejset jí to oplácel stejným způsobem. On nějaký problém se skrupulemi neměl. Mejset vlastně neměl problém s ničím. Nehodnotil, nesoudil, všechno bral tak, jak to přišlo. Chtěl-li po něm někdo něco udělat, většinou ho poslechl a ještě se u toho výborně bavil. Taková otevřenost životu, jako by v něm nebyla žádná hradba, žádné dogma, všechno se na něm jeví tak plné porozumění. Pomyslela si Sofie, a opřela se o opěradlo lavičky. Zavřela oči. Vejset si najednou uvědomil, že tady není někdo, koho by měl nebo musel okouzlovat a že se mu vlastně už ani nechce nic dělat. To pro něj byla celkem novinka. Většinou reagoval na své okolí nebo na nějaký svůj vnitřní impuls, který mu dodával života a nutil ho něco dělat. Aktivně prožívat. A teď, najednou nemusel nic. Jeho okolí bylo tiché, i jeho nitro bylo tiché. Chtěl se zamyslet nad tím, jestli někdy zažil takový pocit ticha, klidu a pohody. Chybělo málo a byl by z toho dočista usnul, kdyby to nebylo opravdu hodně neslušné. Stulil by se jí do klína, zavřel oči a spal by jak nemluvně. Hm, to by nebylo špatné, Budu na dovolené tady v zahradách a v paláci a budu dělat, že tu nejsem. Usmál se pro sebe. A takhle je našel král Zayn. Viděl je oba sedět na lavičce se zavřenýma očima, jak nic neříkají. Také se usmál, protože naprosto rozuměl tomu klidu a odpočinku. Zaslouží si ho. Pomyslel si a přistoupil k ním. Usadil se na protější lavičku a čekal, jestli postřehnou jeho přítomnost. Ale když se dlouho nic nedělo, tak se také pohodlně opřel a zavřel oči. Nechtěl se zrovna ničím zabývat nebo něco řešit. Bráma se zrovna potuloval po paláci, vymohl si totiž u krále Jana malé zdržení. Měl se vrátit s ním, ale potřeboval ještě promluvit s králem Zejnem a také chtěl vidět Sofii. Těch pár dnů mohl král jen obětovat a rád to svému milému vězni splnil. Trochu si stýskal, co bude dělat, až Bramův trest skončí a on se vrátí zpátky ke králi Zejnovi. Před Sofínými komnatami potkal Magnuse, který ji také hledal. Možná bude v zahradách, zamumlal Magnus. Chodí tam často. Bram pohlédl na mladíka, který neuvěřitelně vyspěl za tu dobu, kdy pobýval u dvora a měl na starost výcvik dorostu. Vzpomněl si, jak ho tenkrát zachraňoval z rukou toho šíleného barduina na Magnusovo tělo plné ran. Otřásl se při té vzpomínce. Byl rád, že tenkrát mohl pomoci Magnuse zachránit a ani sám netušil, jak velkou pomocí bude jeho milované Sofie a jeho králi. Bram nechtěl myslet na krále Zejna, vždycky ho přitom bodlo u srdce. Ale odmítaného chleba největší krajc, protože když došli do zahrad, našli tam právě ve společnosti Vejseta nejenom Sofii, ale i krále Zejna. Přistoupili k lavičkám, Bram si lehce odkašlal, aby na sebe upozornil. Král Zejn otevřel oči a na oba muže se usmál. Pokynul rukou, aby se posadili na třetí lavičku. Sofie i Vejset se podívali, kdo to přišel. Záchvěv Sofie na těla Vejsetovi neuniknul. Nebyl jediný, kdo přemýšlel o tom, jak tohle dopadne. Bram se otočil na krále Zejna. Chtěl jsem ti ještě něco říct ohledně slavnosti, než odjedu, řekl králi. Na plese byl někdo, kdo se nedal vidět ani poznat. Někdo opravdu mocný a dost zřejmě také hodně nebezpečný. Muselo se jednat o nějakého mága, ale opravdu nevím, že by někdo takový mohl v království být. Jak si to zjistil? zeptal se král. Vlastně úplnou náhodou. Všimnul jsem si, že lidé obcházejí jedno prázdné místo v sále. Nebyl důvod ho obcházet. Nic tam nebylo. Zdánlivě. Když jsem přistoupil k tomu místu blíž, pocítil jsem jenom lehký záchvěv energie. Trochu odlišné, ale nic významného. Jako by tam byla síla, kterou někdo záměrně a cíleně potlačoval. Ovšem, kdo by byl něčeho takového schopný? Ani naši nejmocnější mágové nemohou do takové míry potlačit své energie a ty je pak vždycky prozradí, vysvětloval Bram. Sofie se zachvěla pocitem známosti. Něco neuchopitelného jí připadalo nesmírně povědomé. Bram i král si všimli toho podivného Sofie na pohledu. Něco tě napadlo? zeptal se Sofie král. Úplně nevím. Nedokážu to pojmenovat. Takový letmý pocit prázdnoty. Jak Bram mluvil o tom prázdném místě, kde však někdo byl. Je to, jako bych cítila, že tam byl, ale i nebyl. Nejenom prázdnota v tom místě, ale i prázdnota v tom člověku. Asi to neumím úplně popsat. Jako by mi to připomínalo můj prožitek s tichem. Sofie se odmlčela. Jako by tam byl a zároveň nebyl, mumlal si pro sebe Bram. To bych ho ale potom opravdu nemusel cítit, přisvědčil. Nebylo by totiž co cítit. Když nezvučíš ve stvořeném světě, když si tichým ve svém nitru, jak pak bys mohl být spatřen, když vlastně nejsi, souhlasila Sofie. Takhle nějak jsem tě asi vnímal po tvém návratu z jeskyně a bál se, jestli se někdy z toho ticha vrátíš do života, řekl ti Šebram. Myslíš, že to je někdo, kdo prošel stejnou zkušeností jako ty? Ale říkal si, že jsi pocítil nebezpečí, zeptala se Sofie Brama. Ano, bylo to jiné než tvé energie. Napadlo mě, že se spíše jedná o muže. Ale vůbec netuším, proč si to myslím, natož, abych to mohl nějak podložit. Král Zayn seděl zamyšlený a přemýšlel nad tím, kdo by to mohlo být. Domníval se, že se na slavnostech a hlavně na plese ukázali všichni důležití lidé a že nechyběl žádný mák nebo šlechtic. Možná někdo na plese chyběl? Zopakoval mimo děk královu myšlenku Magnus. Krále potěšilo Magnusovo uvažování, byl rád, že mu jej tehdy Armand Hor poslal. A Magnus sám byl nyní ve svém živlu, když místo strážení Sofie Mohl učit kadety. Ti si nemohli přát lepšího a trpělivějšího učitele. Také jsem nad tím přemýšlel, ale nemohu se nikoho vybavit, souhlasil král. Co když to je někdo, o kom vůbec nevíme, že tyto schopnosti má? zeptal se Vejset, který se do této chvíle příliš do rozhovoru nezapojoval. Ale jak by to bylo možné? pochyboval Bram protože si tak trochu nechtěl připustit selhání. Kdo z nás doopravdy ví, jaký je ten druhý? Co se skutečně ukrývá v jeho nitru? Řekl moudře Vejset. Sám to dobře znal. Musíme to vzít systematicky, řekla Sofie, která měla z předchozího života dost zkušeností s analýzami jako jednoho šlechtice a mága po druhém, udělat si seznam a zjistit, zda na plese byl nebo nikoliv. A na toho, kdo tam nebyl, si prostě posvítíme. Dám za úkol historikům sestavit přehled a pak to spolu projdeme jméno po jméně, řekl král Zain. Byl bych rád, kdyby se tu kvůli tomu ještě nějaký ten týden zdržel. Otočil se král na brama. Požádám krále Jana o povolení. Tohle považuji za důležité vyřešit. Musíme vědět, o kom nevíme. Mák Bram neprotestoval. Každý den, který mohl strávit v přítomnosti Sofie, byl balzámem na jeho bolavou duši. Možná i chtěl, aniž by si to ve skutečnosti opravdu chtěl přiznat, vidět vztah mezi Sofií a králem na vlastní oči. Častokrát přemýšlel nad tím, jak moc si oba miluje a jak moc by byl ochotný vzdát se Sofie pro dobro krále a království. Zda by byl schopen ustoupit. Poctivě trávil mnoho času v meditacích na toto téma, pátral hluboce ve svém srdci a pokaždé, když ucítil osten nevole, protestu, zloby, nesouhlasu, prostě čehokoliv, co se malým drápkem zachytilo v jeho nitru, Snažil se vypátrat příčinu té bolesti. Vždycky to dopadlo naprosto stejně. V samotném základu úplně všeho, všech těch pocitů, byl strach. Prostý, jednoduchý, nezničitelný a nekonečný strach. Mák si vybavil slova výkladové karty, která mu v poslední době při výkladech neustále vypadávala. Čím si pokornější, tím si vyděšenější. Nesneseš, aby se dotknul čehokoliv na tomto světě. A tak si zmrazil své srdce, v necitlivosti jsi žil. Ta slova o Yang Guang Yaovi se mu ani trochu nelíbila. Co pak on žije v necitlivosti? Naopak? Ne, vlastně ne naopak. Vždyť se o tu necitlivost usilovně snaží, aby se ze vzpomínek na Sofii nezhroutil. Strach je v pozadí všech těch pocitů, všech našich pohnutek, co vedou nás k činům. Strach je motorem i brzdou, strach je vstekem i touhou, je hluboko ukrytý, jak pán temnot číhá, jak pavouk na síti a bděle hlídá. Je tam, ač ho nevidíš, je tam, ač ho necítíš. Někdy tě neopustí, je životní součástí. Ta karta byla ve skutečnosti nemilosrdná a hrozně krutá. O tom byl Bram přesvědčen. Neponechávala tazateli ani snítko naděje, že by někdy mohlo ve skutečnosti žít bez strachu. Avšak nic z toho Bramova boje nevystoupilo na povrch, aby se to zračilo v jeho tváři. Bram ovládal své emoce i své tělo. Ty nejlítější boje s nepřítelem sváděl pouze ve svém nitru konec 14. dílu